Čauky lidi, jsem na YouTube nový, jsem Honza, byl bych rád, kdybyste se koukali na moje videa a tak. Mám tady svýho křečka a budu točit s ním vlogísky. Hele, to není jeho vlastní klec, jeho klec je tamhle. Dneska bude mít novou s takovýma trubkama, jestli znáte, jak jsou ty klece pro křečky a jsou takhle ty takové trubky, že jo, barevný. Tak to bude mít dneska on. A tohle má takový pro zábavu, abych mohl jít třeba až sám, že jo, aby byl jak krtek. No nic, hehe, hodnej křeček. A hlavně ho musíte odměňovat. Když nedáte prostě odměnu, tak bude zlej křeček. Tady, pojď. Ne. Tady si sněz. No. Tady je jaký? No nic. Úplně dost to miloučkej. Takhle z ty ručičky, že jo. No, mi čumím úplně do kamery. No to je dobrý. Tam úplnej vlogísek. Prostě tady křeček. A tady má kuličku, rouničku, hehehe. Nemáš jí rád? No. Ona, když třeba něco jí špatně zmáčknete, nebo když prostě to nebude mít ráda, no tak udělám. No teď hraboší. Ale pro ně je strašně dobrý takhle hrabošit a jít úplně dolů. Že jo. Čauky, jej. No. Klidně si ho můžete vzít na ruku, toho křečka. Si ho takhle můžete vzít a popusinkovat. No a já ho dám na zpátek. Rapa. Skoč. Ha. Zvládl. Musíme odměnit. Tady máš. Nechceš odměnit? Nechce. On mi šel sám na ruku. No nic. Ale doporučuji si koupit křečka. Za prvý stojí docela málo. Za druhý je velmi přátelský. Až na to, že umí být hodně vzteklý. Ale nekousnou. No. OK. Prostě nic neudělá. Ty vodo. Tady musíš chodit. A hopa, skoč. Hej, máš. Někdy jindy se fakt nebojí. No nic. Kámo, musíme lézt na ruku. Je radši do tunelu. Ji natočím. Jsou dobrý. S těma tunelama. Nechceš říct něco do videa? No, dávejte like a odběr. Jo, jinak je to samička. Ty vodo. Musíš skákat jak žabička. Musíš. Hele, seznamte se. Tohle je Bobík. A vy jste diváci. Jakoby. Musí. Prostě musí jenom. Musí. Není roztomilá. Ona dřív byla zrzavá a teď jde tak jako do černá. Taková zrska. To vidíte, ještě to zrzaví. Jak ona úplně spadla. Ale úplně, až ji tady to nadrobilo, protože spadla do té misky. No, teď spadla i dolů. Já luxoval!
úplně lehoučký je chovat. Ale když se rozebou, tak to je taky starost. A jinak jídlo jim vydrží třeba týden, pití třeba 3 týdny. A ty piliny taky hodně týdnů. Takže jsou taky nenároční, ty, co nejsou moc uklízeči, tak pro ně je křeček taky ideální. Ale jako musíte vyměňovat. Když nevyměníte, tak prostě bude to smrdět. Já ti říkám, Štoneš, hele, tak asi od tohohle videa bych to bylo všechno. Už jako jsme se seznámili i s mým křečkem, že jo. Řekni vlogísek, no to je jedno. Že hopá. Takže hopá.